Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa a možná někdo z vás ví, možná ne. Já jsem vegan a nemám rád Vánoce. Vánoce jsou den, kdy zemřel Ježíš. A taky den, kdy lidi zabíjejí kapry pro radost a kuřata. Ale já jsem se rozhodl, že už to takhle dál nenechám a počkám, než mamka odejde z kuchyně a zachrání našeho kapra. Takže teďka, když je mamka z kuchyně, tak se můžu pustit do té záchrany. Takže pokud jste taky vegani a nebo chcete jenom pomáhat, tak k tomu budete potřebovat kapra, podložku, defibrilátor a něco, s čím ho vyndáte z hrnce. Teď, když mamka vyšla z kuchyně, tak můžu zachránit toho kapra. Takže tady v hrnci je ten kapr. Tady. Takže teď k tomu kaprovi. Musíme ho vyndat. Doporučuji kleště. Tak, teďka začneme defibrilovat, což už bude složitější, takže jdeme na to. Teď nemůžu, oživuju kapra. Takže teďka ten defibrilátor. Musíte srdce pumpovat. No. Tak tohohle kapra už asi neoživíme.